Čau, vítám tě na videu, kde se budeme věnovat paintballu. Paintballu, který v začátcích vypadal asi tak nějak. A ve finále, což je dnes, vypadá asi takhle. Začátky paintballu nejsou úplně přesný, buď se značkovaly ovce, nebo se značkovaly stromy. A když chlapi dostali do ruky kvéry, tak bylo úplně jasný, že jednoho dne se domluví a začnou ty kvéry používat proti sobě a začnou po sobě střílet. Abys mohl hrát paintball, potřebuješ následující základní věci. A to sebe jako hráče, paintballovou zbraň, paintballovou masku. Ke zbrani je nutné zakoupit láhev buď na COčko nebo na vzduch. A pak ještě doporučené rukavice. Úplný začátky paintballu v České republice začaly v 90. letech. Kuličky byly hodně drahé, takže to nebyl sport nebo zábava pro každého. A jedna z nejznámějších zbraní vypadala takhle, nebo to byly klasické pistole, kde před každým výstřelem se musela pumpička napumpovat. Paintballové kuličky jsou buď s gelovou náplní, nebo s prachovou náplní. Gelové náplně a prachové náplně mají rozdíl v tom, že gelové náplně se rozprsknou a ušpiní vám obličení prostě klasickým tekutým stavu a prachové po zásahu zanechají oblak prachu, což je velmi efektní. Jako pohonné médium se v České republice používají COčka anebo natlakované vzduchové láhve. COčka vypadají takhle, kde je naplněno COčko v tekutém stavu. Vzduchová láhev vypadá takhle. V ní je natlakovaný vzduch pod vysokým tlakem a je potřeba myslet na to, že tyto láhve mají i expirační dobu, což je vždycky uvedeno buď na obalu, nebo vám to dodá výrobce. To samé platí i pro CO láhve, ale u těch COček jsme trošku víc benevolentní. V paintballu jsou hodně důležité ochranné prostředky. Jedním hlavním ochranným prostředkem je například paintballová maska. Paintballová maska se skládá z několika částí. První část je plastová, která chrání celý obličej. Další část je z ochranného skla, která chrání oči a jejich okolí. Dále shield, který odráží kuličky směrem vzhůru. Co je důležité vědět o těchto paintballových maskách, že jsou přímo homologovány na zásah paintballovou kuličkou. Svářecký brejle nebo jiné brejle nepoužívejte, musíte používat přímo masku určenou k paintballu. Jsou dva druhy ochranných skel. Termální, což se skládá ze dvou vrstev, anebo single sklo, které se skládá pouze z jedné vrstvy, více se mlží a používají ho hlavně komerční hřiště, anebo začátečníci. Dalším ochranným prostředkem jsou paintballové rukavice, které vypadají asi takto. Můžou se používat i jiné taktické rukavice, které se prodávají v klasických army shopech, nebo můžete hrát bez rukavic. Zásah do prstu bolí, záleží na vás. Hlavní podstatou paintballu je vyřazení hráče paintballovou kuličkou pomocí paintballové zbraně. V dnešní době se rozděluje paintball na několik stylů. První styl, který znají úplně všichni, hlavně z komerčních hřišť nebo z televize, je tzv. Komerční paintball. Hraje se klasickými paintballovými zbraněmi, které všichni znají, které vypadají prostě velice kosmicky. Dalším typem je tzv. Speed, neboli sportovní paintball. Hraje se na sportovních hřištích, kde jsou nafukovací překážky, kde jsou rozhodčí a jde o klasický sportovní zápas. Ke speedu se používají tyto značkovače. Vrchní podávání je opět velké, 200 kuliček se tam vejde a zbraně elektrická a zajímavostí je, že je tam vysoká kadence. Další typem paintballu je tzv. Woosball. Je to pro hráče, kteří spíše preferují rychlejší hry. Skupina těchto hráčů kolikrát je vázána na určité komerční hřiště, kde jsou volné vstupy a tyto hráči se tam scházejí. Hraje se v lesích, hraje se v budovách a hraje se hlavně se zbraní, která už má military vzhled, může mít větší zásobník a hráči už jsou v maskáčích. Není nutné mít vždycky maskáče, ale je to doporučeno. Další skupinou je takzvaný military paintball. Military paintball je dost rozšířený v České republice a má velkou základnu. Zbraně už jsou military vzhledu, ale jejich zásadní rozdíl oproti dalším předchozím skupinám nebo druhům je, že tam je zásobník do maximální velikosti 50 kuliček. Hráči používají různé taktické doplňky a taktickou výbavu. Své zbraně různě upgradeují, aby vypadala co nejreálněji. Používají i mimo jiné už pouze brýle, protože tyto hry kolikrát můžou být i několikadenní. Poslední skupinou paintballu je tzv. Mugfeet, po česku spotky.
Jediný rozdíl mezi military paintballem a matfeedem je využívání spodního podávání zásobníku, což vypadá velmi realisticky a těší se to momentálně velké oblibě. To je pro dnešek všechno. Vysvětlili jsme si základy paintballu, rozdělení paintballu a v příštím díle se mu budeme trošku více věnovat. Takže mějte se všichni pěkně, pevnou mušku a příště čau.